A já jsem Maki a vítám vás u dalšího videa a dneska jsem vám slíbila, že se přestěhujeme a právě se přestěhováváme a bude teda ta svatba a koukneme se na pejska, kterýho bychom si mohli pořídit k pupíkovi, k pumpičce, to jsme měli nazvat, jo. A přestěhovali jsme se do toho obřího baráku, co byl úplně na tom kraji. Takže, jdem si ho prohlínout, ještě jsem ho neviděla, takže pro mě je to novinka. Takže, jo, ono to je takhle hustý. Takže první vchod je takhle ze zhora. Hezká kuchyň, bar, stůl, obývák jako hovado. Koupel, tak hezká. Jo, tady vedeme ještě, máme pokoj dolů. To máme, sakra, co to je? Podprahový spa. Hej, to ani neznám. Izolační komora. Hustý, to fakt neznám, takže to je novinka něco pro mě. Jo, tady máme nějaký asi umění, typu. Zavřít a zamk. Hustý, to. Proč jsou tady dvě koupelny? Nevím proč, nechci to vidět. Zamknout. Počkejte, to mě zajímá, jak to vypadá. Tak to je libový. Ne, necháme to odemknutý, ale vypadá to libově. A na tohle musím se příště podívat, co to je vůbec. Ok, a máme tady ještě Jutes terasu nahoru, jo, a bazének máme takhle nahoře. Tak to vypadá luxusně. Vybrali jsme dobře. Jo, tady máme ještě pak bazén v druhém patře. Jasně, a proč nemáme nějaký bazén jako na spodním patře? Takový divný, ale okej. Okay. Ale máme my tady máme i... Co to je? Dolní vodní zahrada. Pořídit přírodní čištění prostředek. Hustý. To je nějaký jezírko. To je hustý. Velmi v rozpacích. Pozérka. Tenhle domov celebrit je pro celebrity. Co si o sobě Siminka Market myslí, že si dovolí tady bydlet? A Venda? Nic, že jo, jenom mě je to trapný. Tak to je top, ale s promotím je to barák jako kráva. Ale libovej. jo, co já budu muset pořídit? Počítač budu muset pořídit a pořídíme si ho sem nahoru. Aby Venda měl klid, asi jo. Tak jo, pořídíme si ještě hezky počítač, vlastně dva počítače. Rovnou, tady mám počítač. A tam dáme Vendovi. Dáme třeba tenhle ten stůl. A já si dám s hnědým. Vypadá to skoro stejně, já vím, ticho. A dáme mu tam nějakou židli, že už jako konečně... Tahle ta je hezká. To se mi líbí. Já si ještě budu kreslit, že jo? Takže budu chtít... Tohle to pomalovaný. Tohle je pro mě. A pro pupíka si se musíme dát věci, bych úplně zapomněla. Když tady přijdeme teda, tak si dáme hezky jeden sem. Pak si jeden dáme třeba sem pod tohle. Pak si jeden třeba dáme sem, ať jsme tady u sebe. Pak si dáme třeba ještě sem, ježiš, mých tady budeme jak mrakami, či jo. Je, pryč, to nechci. No pak si samozřejmě dáme hezky jeden sem ven, jeden si dáme taky sem dolů, že jo, veliký. Jo, tady je místnost, tak si teda... Já už jsem to koupila, nevadí. Sakra, jsou všude místnosti. No, nevadí. Tohle dám pryč, jo. Nic jste neviděli, protože to se mi tady nelíbí. samozřejmě všude musí mít krmení hezky. Tady necháme jedno. Se musíme dát papu. Nahoru dáme jedno patu.
Jo, dáme pupíkovi pupíčce. Ale to taky nechci. Pupíčce dáme ven hezky, sice tady nevím, jak se chodí ven. Jako, je, něco jsem koupila. Nevadí. Asi to takhle fakt se musí celý obejít. No nevadí, tak to tam i tak, to tak koupíme. Hezky překážky se sem dáme. Máme to naopak, že? Takže takhle. Asi vše pro pejska? Bla. Ještě tohle tam dáme. Super, pro pejska máme vše hotové. Super. Takže vedte mi to hezky doplnit. Pupík má tohle. A rovnou se podíváme nahoru. Jo, ještě počítač. Bych na něj zapomněla. Rovnou počítač musíme ještě koupit. Dáme tenhle ten. Mě dáme hezky tenhle ten. Super. A rovnou dáme domácnost. Adoptovat. Dát mezičku. Nedáme. Fuj, ne. Adoptovat, adopce, adopce psa, adopce kočky. Koukneme na ty pejsky. A market, zatím asi to vám ještě nechám, protože já to natáčím rovnou hned za sebou, takže zatím ještě nevím, takže až v dalším díle se dozvíme, co budeme vlastně pracovat. Takže nevadí, já si možná asi zamluvit si očistu od slav... najmout službu, jestli tady... Služba máme, zahradníka máme, masáž, prodat mazlíčka, ježišmara. Jo jasně, tak se to dělá tady, tak v cajku, ale s tím nepotřebám. Jdem se podívat s Vendou. Je, tady jsou i dvířka, ježiš, tak to je kouzelný. Šunka, to mi někam připomíná. Krystal, bendy, busta, kole, snížek, šunka, další šunka, mají asi jako... Jo, to je vykastrovaný. Bricks, vykastrovaný. Aha, tak tady je všechno vykastrovaný. Tak bohužel. Já vykastrovaný nechci. Tak třeba tady někoho najdeme a doufám, já nevím, jak je mazlíček starý, pupík. To je trošku blbý, co? Nevadí. To je špatný. Budeme muset udělat pupíkovi společnost. Ale... Tenčí problém, všichni jsou vykastrovaný. Hej, třeba tady někoho najdem, třeba až někdo půjde třeba okolo, že jo, bude mít třeba nějakýho mazlíčka, nebo se podíváme i doma do psího světa, nebo města, nebo jak bych to řekla, jak se tam zkusíme po někom kouknout. Třeba v dalším díle. Ale máme barák, což je pro nás důležité. Sice je fakt hustý tohle místo, jako to fakt musím říct, kruťárna. Ale, tak my se asi půjdeme, jo, tady záchod, kde je záchod? Tady záchod není, to je jenom prostě, dobře. Trochu mi tady chybějí ty záchody, no, ale tak nevadí. Market potřebuje víc záchodů prostě. Nevadí vůbec. My si teda půjdeme lehnout. A svatbu asi nebudeme, nebo budeme ji plánovat. Já vůbec nevím, jako jestli... Kde mám Venuška tady? Vendo! Tak jdeme na market. Plánovat svatební den. Hej, hustý! Svatba. Událost s dílem. Ano. Snoubenci, hosté. Ano, tyhle, ano. Jo, mazlíčci, hosté.
Vždyť já ji ani neznám. Najmout. Mixolog. Najmout. Najmout. Hosté. A můžu tam dát úplně všechny, které absolutně teda neznám, ale okej. Okay. A nebo na to kašlem, my se vezmeme tady a teď, prostě, až se vyspíme, ale nevím, proč si Market šla lehnout sem, ale dobře. Třeba se asi v tom spí dobře? Aha, prej asi ne, už se zbudila. Běž chrápat sem. Celkem mě zajímá to, kde se vzala tato postel. Spací kokono ovečky z kokonu? What? To je blbý. No nic, vychrápeme se. A uděláme si tady... Jo, nějaká duše se vytrácí, to mi vůbec nevadí, že se vytrácí. My se tady koukneme... Ne? Jo? Tady asi nic na obřad není, že? To je škoda. Ve dvojce byl krásný ten... obřadní ten místo. Nevadí. Tak se jenom převlíkneme, až se zbudíme, se hezky převlíkneme a převléct si Míka. Ne, to jsem nechtěla, jak jsem chtěla jenom to druhý sakra. Oblish, Bernala Flows. Ano, vše zrušit, ano. Já jsem chtěla jenom, aby se převlíknul. Tohle chci změnit oblečení. Jo, tohle. Změnit oblečení, tohle. A půjdeme hezky, kam půjdeme? Kde by se mi to líbilo? Jo, třeba klidně tady. Třeba sem, jít sem, jdeš tam a jít sem. Super, stopneme si. A dáme, jasně, stavneme se nejlepšími kamarádi. Vyjádřit nehnoucí lásku, když se navodíme tu romantickou atmosféru. Nibnab. Bibwadalu. Galush. Masilu. Baja. Schwabe. Verobi. Shun Yarbacheps. Ah, Vadish. Dama. Yibs, Tambra. Sakra lidi. Jo. Já si to samozřejmě vyfotím, že jo. Takhle jednoduchý to není v reálu, jo, když tak. Ale mohlo by. Ježiš, tak to je sladký. Pardon. Prstínky už začínám. Jibs! Mám hezký prstínek. A už ho zase nemá. Hrozný. No ještě si uděláme jednu fotečku, že jo? Ina Bush! A už jsme se vzali! Pokud se pohrajeme s pupíčkem, ať se necítím takhle jako bezceně, když to tak řeknu. Ivana. Mejlín Ivana.
Sakra, teďka ji nemůžu. A nemůžu ho vyfotit, sakra, škoda. A my dáme přidat si mík odpověď. Ne. To je tak hezký. A mohli bychom na něco vítnout. už máme těch. Super. Tak jako psali jste tam i o děti, jo, tak už bychom se jako s Vendou mohli jako pokusit o děti, jo. Takže jsme dali pokusit se o dítě. Takže uvidíme, jak nám to půjde. Romantika. A jak to Market zjistí? Nechrápejte mi tam, je to prvé 8. Jdem, udělal se gelatinský test, ať to zjistíme. A rovnou se pak vykoupeš, Market. Venda se taky vykoupe a půjde dělat papu, protože Venda rád dělá papu. Tak uvidíme, jestli se nám to povedlo. Jízda 2, jsme těhotný! A Bendovi to ještě řekneme. A ona mu to řekne rovnou asi. Ježiš, já bych za sebou měla něco dělat, jsem taková macanda celkem. Podělit se o velkou novinu. Adunda. Walla Kay. Shaboo! To už mě blbě, jo. Ježiši. Je, kamera, co jsi to dělala? A, Venda má radost. Bude taťka! Chudák. Použít, jo. Podávat k snídaní. Já tenhle koš nechci, já tenhle ten koš nemám ráda. Já mám ráda koš, počkejte, hned vám ho ukážu. Už jsem ho měla minulý tým. Tenhle ten koš mám ráda. Nevím proč, ale mě se strašně líbí. Prostě se mi líbí, fakt se mi líbí. Takže, hezky uklíníme během toho, než Venda se vykoupe. Podávat, jasně, chcem podávat. A ještě pak máme tohleto, ale to já neuklidím, takže to uklidím Market. No ale s tím pejskem to musíme nějak pak vymyslet. Já si vymyslím během offscreenu nějak, to asi vymyslíme, takže uvidíme. Ale splnili jsme to, co jsme chtěli. Kde máme vůbec pupíka? Tady venku. Market, celkem fakt seš macanda, jako. Asi začneme plavat. Ne, že bych teďka macanda nebyla, jo. Teda ne, není to tak hrozný. A Bendovi někdo volá. A jo, můžu se stavit, no jasně, stav se. Vyprávět historku, pupík je zase smutný. Hrozný. Škrábat oblíbené místo. Pozvat sousedy dovnitř. To je uklízečka naše asi. Vy jste nám nechystali jídlo? Prej mi vám? Hej, a proč mi to rovnou uklízíš? Co? Proč mi to hned uklidila? To je potvora. Jo, to by to vyčítá, no jasný, já se pak dám. Vzít si porci, musíme se napapat, že jo? Susu. Jo, Markéta rovnou šla do bazénu, že jo, chci cvičit. Pak budeme s Markét asi plavat. Že musím schodit ty kilča. A Venda si bude pracovat. Venda bude pracovat. Tak dáme třeba
hrát hry, streamovat. Budeme streamovat, ať máme hezky prostě sledovanost a dosáhneme těch 10 000, což už nám chybí pár. Už nám se to zvedá, tak to je super. Maket plavej, ale mohla by střela. Jaha, nemůže plavat, když je těhotná, jasný. S pupíkem budem plavat. Pupík nám plave. Mazlíček na sim. Zase tak to je kouzelný. Pardon, už zase já vím. Market, měla bys plavat. Jsme, už jsme v druhém trimestru, co Venda? Jak už se nám to hezky zvedá, tak ještě chvilku streamuj. No a už tam chybí jenom 1000, takže bude povýšený. Ještě 500, jo, celkem. To kdyby to šlo takhle v reálu, že jo? Bych se nestěžovala, i teďka se nestěžuju. Já jsem ráda, že se na mě koukáte. A ještě, když se vám to bude líbit, like a komentáře, pokud chcete něco nového. Nebo můžete zkusit vymyslet jméno pro Mimčo. Jestli to bude kluk nebo holka. A radši tam napište vždycky od každého dvě, co kdybych měla dvojčata, že jo. Doufám, že ne, ale co kdyby? Co, Marké, co chceš zase povídat si? O, chudinka pupík, vy se o ně vůbec nestaráte, to je hrozný. Ale mohli bysme ho cvičit, to by nebyl špatný nápad. Aspoň bych měla už zábavu, bych na to přišla. Co Venda, už má těch 10 000? A už ještě kousek. Tak mu změníme, možná na chvilku mu změníme tu hru, takže dáme streamovat My Sims Go. Tak jo, můžeme to zkusit na chvilku, třeba se to zvedne. Oh, ještě kousek. Ještě 33. Tady ne, tak ještě musíme rychle něco. Oh, Venda má 10 000! Ježíš, já jsem dobrá prostě. Ale jdeme chrnět. Jdeme nežít na záchod a pojedeme chrnět. Záchod. Vykoupat se. A jít spát. Se Simíkem my ho jdeme skvím. Hladit. A my ho jdeme pochválit. Ne. Přátelsky. Dát extra pusinku. No zes, no láska. Co, už máme nějaký pupík? Zatím jenom tukovej stále. No, tak mi půjdeme osprchovat se na záchod. A jít spinkat. Asi udělám pak dveře ještě voce dole, pak asi jo. Jaha, už jsem na to přišla, to bylo dveře pro to umění. Nepadí. Tam dáme třeba přesně nějaký jiný umění, že třeba nějaký dostanu. Jo, já jsem tam nedala žádnýmu to jsem měla. Běž chrnět. No vidíš. Jo, něco market, co to bylo? Nevím, něco mi to tam psalo, ale absolutně už nevím co. Máme hlad, jo, tak jdem dělat rychle jídlo. Míchaný vajíčka třeba. Jo, tady ještě máme nějaký jídlo, to nechceme už. To jsem nechtěla. Market, už tam taky vstala. Super.
Jasný, už se zase válím. Ještě pupík nemám. Špatný, špatný. Moc nám to neroste. Co, Bendo, co ty? Pracovat z domova. Jsme povýšený? Nejsme. Ach jo. Provést neplechu 5 různým simíkům, 2 hodiny sledovat veselá videa na... Jasný. Melvoy. Jo, takže my budeme hezky koukat na ty videa, což vůbec nevím, kde je. Zase web. Sledovat i jasný a... Oh, Market má pupek, ale to se koukneme až venku. Jdeme cvičit. S pupíkem, jdeme proběhnout s pupíkem, takže se koukneme na můj pupek až venku. Počkej. Sakra, tady to není vidět, co? To vypadá, jak kdyby byla taková maška. Změnit oblečení, protože tam je to... Dáme jí tohle dáme. Já mám pupek jako hovado. A ty kozy. No. Tak aspoň někde, že jo? takže jsme v třetím trimestru. Tak super. No nic, tyjo. Super, já jsem strašně ráda, tyjo. Děláme nějakou fotečku, ať tím to sluší spolu. Ne. To je super fotka. Tak jo, já si myslím, že bychom to mohli ukončit, takže děkuji, že jste se moc podívali. Zanechte like, pokud se vám to líbilo. Nějaký ten komentář, hlavně ty jména, prosím. Ty jména. 4, 2 kluky, 2 holky. Já jsem ukázal 3, 2. A uvidíme se u příštího dílu. A budeme mít mimičo. Takže se mějte krásně a ahoj!